Tak vás vítám u hry Painkiller, mikrofonu Masar.cz. Je to beta verze a jinak je to remake jedničky. Ještě si spomínám zvuky, abyste mě slyšeli. Tak, a jdem do hry. Dáme si prostřední. Kapitola první. Začínáte s kuší, nebo jak bych to nazval. A kde jste? Tohle je jako druhý. To je místo toho, co bylo předtím. Místo těch tří čepelí plus toho rokovnici máte od začátku. Z toho laseru, nebo co to bylo. Tři byli kostlivci. A ještě zůstali... Počkejte. Jinak jako obtížnost se snížila, podle mě. Ale jako hratelný to je. A tyhle ty kostlivci to zůstali. Což je docela dobrý, protože aspoň se člověk nenudí, ale je to zlehčený, změnily se i duše. Grafika je trošku víc svěží než předtím. Ještě tady. A tady je na kapičku, můžeme jít dál. Nebo ještě vymyslený náboj. Na co jsem to chtěl? Náboje, kde pak jsou? Ne. Jo, takhle. No, tak nic. Dáme se do brokovnice. A, kostlivec, tak pojď. No a jinak hru můžete odehrát tímhle paprskem, což vám přitahuje, jak vidíte, i duše. Je to dost zjednodušený, ale má to i výhodu, že pokud předtím jste nemohli sebrat všechny duše, nebo někomu se to podařilo. Tak pojď. Jako zábava to je, kdo to nehrál, tak ať to zkusí tímhle hrát. Já osobně asi zahraju zase. Starou verzi teda. Kostlivců tady na tom místě je hodně méně. Jak vidíte. Tady se s tím rozbije ty rakve. Tady máme vestu. Jeden kostlivec, teď nás to pustí dál, hurá. A jdeme. Jako hru jsem jednu misi jsem celou dohrál, ale tady v tom kousku mě pak zabili, takže už mě to nechtělo. Nechtěl jsem hrát znova. A máte takovou ochutnávku. Brzy by měla vyjít. Doufám, že to zase nepodělá, jako podělali ty předchozí díly. Což by bylo k nasrání. Pardon, jsem zprostý, ale často jim to nejde. No, tak pojďte. Vidíte, čarodejnice, kde pak je? Někde tady bude karta. Ježí babanice. Pokud máte prostor, tak se vás ani nedotknou a můžete odehrát kolo s tím paprskem. Sběrač duší, nebo jak by se to dalo nazvat.
Tak další kus. Tohle červený, kdo to nezná, tak to je checkpoint, jako úložný prostor. Tady máme kostičku Lega. To přibylo. Nějak původně to bylo takový, myslím, kužel. To máte na zmražování, když jich je víc. Nějakou dobu prostě zůstanou stále zmražené. Teď to docela jde, že nemusím ani vystřelit. Vidíte hru a kdybyste náhodou cokoliv, tak stačí napsat pod video. Jako nic, o ničem dalším nevím. Tady v těchto různých věcech máte ještě, abych nezapomněl, peníze, které sbíráte, nějaký dublony nebo co to je. Jo, tohle se ještě změnilo, to bylo původně jiný. Co bych vám ještě to... Já jsem tady trošku nějak zabloudil. Někde, teď nevím kde. A brokovnicový náboje. Další. Takže... Takhle těžší. Ne? Jo, tohle jsem. Za chvíli by se mi to snad mohlo doplnit, pokud se mi to podaří, jo. Teď můžete kilovat strašně rychle, protože máte nějaký takový hyper, nějakou hyperakci, ale netrvá to moc dlouho, jenom nějakou určitou dobu, takže... Checkpoint. Tady si pamatuju, že bylo hodně čarodejnic, těchhle těch bab. A máte tady jenom jednu, že? No plus tyhle tady zůstaly trošku, ale hned vás to pustí z ty lokace. To vím, že jsem je tady musel mydlit, párkrát jsem tam dokonce i zdechnul. A intro je taky jiný, že intro tady u ty beta verze, když pouštíte, tak není. To když tak si najdete na YouTube. A nebo někde jinde. Všude toho je mraky, takže... A teď už vás nechám, ať se můžete podívat. We'll be right back.
Yeah.